zaplacení toho nájmu je píčovky pozdě. Ale já ani nechci, aby kdokoliv prostě z nás platil čas. Stejně jako se nechci, že prostě tady bydlíme prostě teďka půjdou. A budeme prostě bydlet sáma, že jo. A budeme bydlet kamarádi. A pak nás je těžké, protože to bydlet sáma. Ne, je to možná hlavná, ne, jo, to je prostě kvůli tomu, že my jsme v životě jako nedokázali, ne v životě, to se poslední vás nedokázali nějak kamarádi. Stejně jako my jsme měli příležitost prostě, pojďte s náma, jdeme někam prostě na chvíli. Stejně jako vy jste měli možnost, pojďte s náma, jdeme někam na chvíli. Samozřejmě prostě nebyla jako, já tam prostě Ivu, že já tam prostě basloutu Ivu, která prostě viděla finančem. Náhle zapadla, tak to mám Ivu, že jo. Tam prostě koďáte, prostě já tam koďáte, že jo. Ale prostě vím, že nejste lidi, kteří prostě by nám čemkoliv vadili, nebo třeba, nebo dobře, třeba si vůbec myslím, že nejste vy lidi, kteří by nám něčem vadili, jo. Když třeba Šárka říkali si od začátku, budeme hrozně srát a prostě dupat si úplně puštěm a Já to myslím. kdybychom se kdykoliv měli pohádat, že vždycky najdeme řešení. Protože prostě já, ne, že bych věřila v hádky, ale věřím to, že prostě hádky uvolnějí ten proces k tomu optimálnímu řešení. Věřím tomu. A že tomu budu věřit dlouho, protože prostě člověk při hádce je schopný být upřímný. A jakmile ten okamžik jsi upřímnej a ten druhej není natolik zabadněný, že svý názory dokáže akceptovat, nebo nedej bože pochopit, tak prostě je daleko naší cesta pro to najít řešení. A pevně tomu věřím, my na tebe nemáme žádný názory. My jsme řekli, že nás spolu bydlá. A Iva mě teďka, ano, a Iva mě teďka zná jako prasáka, že Iva mě teďka zná jako člověk, který je prostě úplně posluání. Iva Týnku nezná, stejně jako Týnka nezná Ivu. Já kvůli toho jsem s ním chlapal dvakrát, neznám ho jako člověka, který mi to moc nějak věří, prostě se bude jako prostě nemáme jako člověka, že jo. Ale věřím, že si během toho měsíce, nebo že si během tady toho něco takového budujeme. Já si právě jako nemyslím, když tady ty prostě jako nějak prostě budu peníze, jo. A teďka je spíči ten nájem. A je to tak, jako. A to už chce být. A jakmile každý ten prakticky polovičky dokáže označit ideální řešení, je to zaplatit z 5 a jak bude se na tom ideální řešení jsme schopni shodnout, tak ten problém není prostě. Dobře. Víš to ty, aby to problém vyřešil prostě. vykouřením špeku a svýho hostního. Tak 3 kilámy. Já ti nevrátím zpátky. Je to jedno, ne, ale prostě teďka to chceme vyřešit. Ano, my to teďka vyřešíme. Už je vyřešený. Je to vyřešení, dobře. Dobře, tak je to teda vyřešení. Jo? I keep my